Čau, já jsem Staneček 11 z Gamekeepers.cz a já vás vítám u dalšího pokračování ze hry Farming Simulator 15 a máme tu zlatou edici. V minulém díle jste viděli. Tadyhle to máme normálně naplnění, jak jsme si to naplnili, máme tadyhle normálně tu podestýlku, máme tady všechny ty krávy, 30 kráv jsme měli, ty máme taky teďkon, takže je tady všechno přesně stejně, takže jsem rád, že to takhle šlo opravdu přesunout, je to super, tak já bych to dal třeba sem. Jo, je dobrý, jak je to otevření, tak se k tomu dobře dostaneme, takže já bych to dal sem třeba. Teď si nejsem jistý, jestli tam nerejpnem, no samozřejmě, že tam rejpnem, jsem si zase málo nadjel, tak to dáme tady nějak k ní. Stejně bychom pravděpodobně potřebovali obě zároveň jedině, pochybuji, že bychom někdy brali jako je postupně nějak. Jo, ono se to převrátilo, no jasně. Tak to pak chápu. Musíme to tady všechno skrejit, aby to nepršelo, nerezlo to venku, to by byla škoda, přece takový drahý stroje, já už nevím, kolik stála tato balíkovačka, ale já myslím, že celkem dost. Tak, tady jde s tímhle tím traktorem. Jo, to je hned rychlejší než tam ten, s kterým jsme jeli před chvilkou. Wow, ale musíme dávat trošičku zase pozor, jako. Tak, hned tam připojíme tohleto, aby jsme tam mohli dávat taky nějakou, wow, dobrý, v pohodě. Tak, to myslím, že se uvodnějí tyhle ty vidle. Protože to přece jenom jako, ať to tady nenecháme válet, ono to skoro v té trávě ani není pomalu vidět. Tak, abychom to pak nemuseli třeba hledat nebo tak. Navíc, wow, ok, časy z 2013 se vracejí prej. Dobře. Tak kam to dáme, ale tohle to je takový jako, že dost drobný. Tak uvažuju, kam to dát, jestli to nenechat, možná to nechám dokonce i u těch traktorů. Bych to možná nechal tam, protože to je celkem takový drobný, jsme tady mohli dát i to závaží, ale tak to nevadí. Máme vůbec víc toho, co jsme si koupili na tenhle ten traktor, nebo ne? Možná ne. Wow, ok. Sice máme nějakou korbu, ale to je asi pro jiný tam, takže, nebo korbu. Jak se to jmenuje, tu lžíci prostě. Tak. Jo, krása, pěkně. Tak, ale já už vidím, jak se jednou zaseknem v té díře. To bude úplně hustý, no. Tak, co budeme tadyhle každopádně, tak. Ano, ok. A teďkon, tenhle ten traktor. No a tyhle ty traktory obyčejný, ty tam můžeme v pohodě dát. Obyčejný tím myslím, jako že se k ním nedá dát žádný nakladač nebo tak. Tak to projedeme třeba tudyhle přes to. Tak, 89 litrů, ten moc litrů tedy jako mu nechybí, jo. My jsme tady snad pořád ještě za tu celou dobu nic netankovali, si myslím, já myslím, že ne. Jsme před chvilkou jsem řekl, že za chvilku se nám stane, když se tady něco zasekne, ale zatím se to nestalo, zatím se to povedlo v pohodě. My jsme to nějak vyrovnali, takže v pohodě. Tak, další traktor, ok. Tak, kde je zase ta, já to vždycky hledám, jo, tamhle to je. Jo, to je pro tyhle ty, prostě všechno, co má motor, jako ve stylu, že to prostě může samo jet, tak to budeme všechno dávat sem. Kromě teda toho, té míchačky, kterou jsme si nechali zvlášť tam, protože tam to bude lepší. Tady to teda bude trošku horší se otáčet už, jak tadyhle je ta servisní díra. Servisní díra, jsem to oficiálně nazval servisní díra. Tak, bacha, v pohodě, vytočíme, no, dobré. To snad odsaď taky bude nějak vyjet. Snad nebude muset vyskládat všechny stroje. To bude muset doufat, ale jo, v pohodě to určitě bude. No to se zda, jestli se tam vejdou tyhle ty. Uvidíme. Tak, každopádně tohle to můžeme sem najet takhle. V pohodě. Nějaký větší traktory asi budeme parkovat jinam než takhle, jakože napříč tímhle. Ale spíš třeba nad tou servisní dírou, jak jsme to nazvali. Ale třeba když to tam najde jedním kolem, tak to zvládne, v pohodě, že to nezapadne, ale zkoušet tam radši nebudeme. Jo, oni jsou dokonce i přesně stejně zašpiněný asi jak byli, že jim prostě zůstalo i to zašpinění, to je fakt super, že to tak je. To je dobré. Tak tadyhle s tím můžem zajet. Takhle, ok, bacha, ale opatrně, v pohodě. Jaj, ale jo, tenhle tento přejede, ne, tak nepřejede. Přejede to nebo ne? Počkej. Aha. To tady tu servisní díru možná radši dávat neměli. Začínám celkem litovat toho, že jsem říkal, že je dobře, že to tady dali. Protože to není dobře, že to tady dali.
No tak. Ono to vypadalo, že to přejedem, ale ono možná, když se to přejede rychle, tak je to v pohodě, ale jinak moc ne. Tak já to resetuju, to bude asi nejjednodušší, aby jsme tam nemuseli nějak bourat s traktorem, aby jsme se to tam ještě úplně rozházeli třeba. To by taky nebylo úplně dobrý. Tak tadyhle, resetovat, ano. OK. Tak. Kde ho máme? Kde jsi, traktore? Tady, tady je. No jo, no. No jo, no. Tomu to nevyšlo. Ten prostě jak je delší, tak už se tam nenajede tak dobře. Takže to bude muset nějak vychytat, ale ono jakože, když se to přejede rychle, tak je to v pohodě, jo. Ale i tak nevím, nevím, no. Hlavně to výjíždění bude horší. Takže s tímhletím asi nebudeme parkovat. Kdy jsme to býval nechali na šikmo? Hej jo, budeme to parkovat na šikmo, protože to se s tím bude dát mnohem líp výjíždět. Sice se tady to asi jde míň, ale za to, to hlavně, aby to bylo použitelný taky nějak, takže to budeme parkovat na šikmo. To bude o dost lepší, teď jsme tam hezky rejpli tím kolem, ale to se nějak posune. No, to bude dobrý. Jo, já bych to parkoval takhle nějak na šikmo, to bude o hodně lepší, protože opravdu... Opravdu to by nedopadlo dobře tadyhle. Bude to fakt lepší takhle na šikmo parkovat. Tak ještě trošičku, budeme to dávat co nejdál, aby jsme to mohli v pohodě tady taky projíždět, když tak. No, já si myslím, že to bude takhle akorát úplně vycházet, takže tohle to je asi hodně dobrá volba podle mě. Tak si jsme mohli dát ty stejný stroje vedle sebe, ale aspoň to bude takový různorodější, jakože. Ale jenom jakože. Tak, tak. No teď jsem zvědavý, jestli se tam tenhle ten ještě vejde vedle toho. Ale tak ten by mohl být klidně jakože rovně, jo, ale. Ale známe to. Jako prostoru je tady dost, takže asi není důvod to tam úplně rvát do toho rohu. Takže, dobrý, v pohodě. Tak se ještě koukneme tady na podvozek nějakého traktoru, to je... Je to v pohodě, musíme si fakt dávat bacha, aby jsme tam nespadli do toho. Tak co, můžeme se podívat? O, můžeme se fakt podívat. To je dobrý, že se můžeme takhle i dívat. A celkem vychytal i ten spodek, jako, nebo ten podvozek. Tak, jsme to krásně projeli. A teď tady bude trošku těžší vždycky najíždět, ale... Vyzkoušíme si to, pak si musíme vyzkoušet, jak by se najíždělo, když by tadyhle, jako tohle to projede třeba v pohodě úplně tadyhle, navíc ono to když tak může projíždět i přes tu servisní díru, jak to nazýváme, ale jako v pohodě to ví, ale když budou nějaký širší traktory, tak úplně nevím, jakože parkovat tadyhle bude docela výzva, hlavně kvůli tomu, aby jsme nespadli, ale jinak je to v pohodě, jo, já si myslím, že to bude vycházet v pohodě. Akorát by to chtělo vždycky asi nechávat trošičku místa jakože navíc, což teda zatím jsme nějak moc nedělali, ale to uvidíme. Tak nakladač, že bychom teď použili asi jo, použijeme nakladač, ten má tady ještě někde nějakou lžíci, tak tu mu rovnou vezmeme. Ne, že jsme mu jí vzali, ale jakože jí s ním vezmeme. Tak jsem to jako myslel, ne, že bychom mu jí ukradli, chudák nakladač, super, krása no, krásně jsme to stočili, kde je ta? To bylo, tak to asi nebylo teda tady, já myslel, že to bylo někde tady, ale tak prej asi ne. Tak to bylo někde v tom, na tom nádvoří, jak to nazývám teďkon. To je nádvoří, no, to nádvoří nějakýho paláce rovnou. Jo, tadyhle, no jo, jasně, v pohodě. Tak to vezmeme, OK. Dobré. Tak, couvnem tady trochu. A tadyhle to, wow, v pohodě, tak, dobré. OK, s tímhle tím to možná bude ještě trošičku těžší, ale v pohodě. Tak je... Protože ono, jak má ten kloup tadyhle, tak... Ale možná na jednu stranu lehčí, na jednu stranu těžší. Záleží, jak se to vezme. Super, to jsme vychytali. Tak já to zvednu tu lžíci úplně, aby se tam dalo projíždět. A dám to úplně takhle. Dobrý. No to necháme takhle, je to v pohodě, tady trošičku větší mezera. No, to je škoda, tady nechá takovou mezeru. Stejně to budeme mít za chvilku úplně rozházený, jak to znám, protože se nám to tady nebude chtít po každý parkovat, ale... Aspoň to tady bude chvíli vypadat hezky, hele. Aspoň se to budeme mít dobrý pocit z toho nastěhování tady. Tak, teď už asi, no, teď už traktory máme zaparkovaný, takže si vezmeme tenhle ten Kron Big X 1100. A vezmeme si tadyhle ještě tu lištu. Počkej, co tady, jo, to je ten pick-up, ten hodíme někam random, to je jedno. Tam se pro ně nějaký místo určitě najde, ale každopádně, jo, když tak hodíme i do té garáže třeba, ale každopádně teď chceme určitě tadyhle to zapřáhnout, protože to je potřeba.
to bychom ničím jiným asi vzít nemohli, než tím kronem. Nevím, jestli normálním kombajnem by se to třeba dalo zapojit. Myslím si, že ne. Pozor. Dobré. Tak uvažu, no jako nevím, jestli tohle parkovat tam. Jako vejít by se to tam možná vešlo, ale jde spíš o ty lišty, ty se tam totiž už nevejdou ani náhodou. Tak ty lišty budeme dávat někde tady možná, no. Protože s tím zajíždět tam někam, ale ono to není moc daleko, tak to necháme tadyhle pod tou střechou, ať se s tím nic nestane. Ale my jsme tu sice mohli nechat ty kombajny celý, ale to je zase, to je to ne. Tady odpojíme, no. Hej, odpojíme, říkám, dobře, jak to přepneme. Odpojíme, dobře, díky. Tak, super. Teď koncounem a zajedeme tam. Tak, a tam to taky zaparkujeme. Tohle je ještě celkem takový malý, takže to se tam vejde celkem v pohodě. Teď to můžeme projet. O, vychází to, nevěřím. Tak, ale každopádně teď tady bude muset nějak couvnout a stočit to. Jsme tam dokonce nenarazili, což taky nevěřím. Jo, možná by, ale kdyby jsme se otočili venku, tak by to bylo lepší, ale to se zvládne i tady, ono tady celkem prostoru jako je. No, dobře, tak ne, asi dostatečně pro nás. Tady seknu úplně, ne? Dobře, ale na tohle to tady kašlem. A to se otáčí tou nápravou totiž půl hodiny, takže na to kašlem. No tak. OK, dobře. Otočíme se venku, to bude lepší. Tím venku, počkej. Jo, jasně, my musíme najet takhle, jakože popředu tam. No tak jo, tak tam najdeme popředu, když tam máme najít popředu, tak tam najdeme popředu, to je úplně jednoduchý, to je v pohodě. Ale akorát teď uvažuji, jak to tady dát. Wow. No, je vidět, že to tady je dělaný na menší stroje. Ale to se zvládne určitě. Možná, že kombajny tady úplně nevejdou. Možná, že vůbec. Tak ho necháme takhle zaparkovaný, bych to tak viděl. A další kombajny tam už nedáme, protože to by se tam fakt ne... Třeba ten velký, to by nebyla šance vůbec. To prostě je bez šance. Sice jsem nějakou, jakože měl k tomu naději, ale... už ne, už není. Už není, to prostě nevejde se. Možná i s tím kronem časem odjedem od tamať, protože tam prostě... Už i ty velký traktory s tím mají dost problém. No výborně, krásně nám to tady dalo tu lištu, hezky k tomu stromku. Budeme muset pokácet, to určitě. Nebude nic kácet, není potřeba. Počkej, no dobrý, v pohodě. Tak, teďkon s tímhle tím můžeme zajet. No tamhle ne. Takže asi k té budce, no, tam jak je ten přístřešek, tak tam asi budeme nechat většinou ty kombajny toho krona, tam možná časem taky dáme, teď ho tam asi už necháme tam, kde je, ale časem ho asi přeparkujeme tam. Ono aspoň nebudeme muset pořád tu lištu odpojovat a připojovat, to je přece tam takový trochu zbytečný. Tak jo, tak tadyhle to můžeme nechat tadyhle, mohli bychom to sice nechat i u těch balíků, třeba tam je celkem víc prostoru, ale tady ještě nějaký prostor máme, takže já si myslím, že to je v pohodě. Pokud se to tady vejde na šířku s tou lištou, což je trošičku, ale tam ta lišta, ta širší lišta u toho našeho velkého kombajnu, ta se bude muset určitě odpojit. To 100%, to se prostě bude muset odpojit, protože to by se tam nedalo. Ani náhodou, to je prostě fakt bez šance jako na šířku, aby se tam rozložení se s tím zajelo. To nevím, co bychom museli mít jako za nějakou garáž, nebo já nevím co. My jsme museli mít nějakou úplně ultra mega garáž. Tak to posunem, krása. To jsem udělal schválně, když tak, to jsem udělal schválně, aby jsme to mohli tadyhle krásně zaptáno, protože tam bychom se nedostali, museli bychom tam to s tím nějak posouvat a to je moc práce klasicky, že jo. Hej, dobrý. Zapřeženo, OK. Tak a s tímhle tím zajedeme tamhle. Tam asi ne, ke krávám, jo, necháme kombajn u kráv. Se budou bát ještě krávy, kudáci. Hejbou se už ty krávy, co jsou tam u toho? Nevím, pak se tam podíváme, zatím mi to tak nepřišlo. Počkej, tady k tomu ne, já už jsem chtěl zajíždět. No s tímhle bychom se tam fakt nevyšli ani náhodou. To prostě bez šance. Ty kombajny, prostě ty větší budeme muset dávat někam jinam. Pokud si někdy koupíme ještě nějaký větší traktor, tak ten tam taky nebudeme moc parkovat ani náhodou. To prostě taky bez šance. Tak jo, krása, super, zase super. Každopádně s tímhle s tím bych to udělal následovně, že zajedeme takhle. Tak, ano. Brzdit, tak, trošku driftem jsme to sjeli, tak.
Jo, ono zase musím takhle counout, tak, tak, tak. Ok, ok. Tak, tohle to tam necháme takhle a bez stílišty si tadyhle zacouváme sem, hned vedle. To bude v pohodě. A další stroje, jak tady vejdou, to si teda nejsem úplně jistý, ale tak to se uvidí. Tak já už vidím, jak za chvilinku budeme muset přikupovat nějaký přístřešek, ale na to teda bude potřeba nějaký ten mod. Tak tohle chci teda vidět, jestli se tam vejde. To jsem zvědavej, už jenom kvůli tomu ramenu teda nevím úplně, jestli se to tam vejde. Ono by se jako nic nestalo, kdyby to stálo venku, jo, ale prostě já jsem rád, když to je hezky všechno pod střechou. Víš, jak bychom to mohli dát ještě sem, no. Ale, nebo tadyhle sem, to by taky šlo, no, sice na váze to bude stát, ale tak co, no. To není takový problém. Ta váha to vydrží určitě. Bych to tak možná i viděl, že to tak dopadne, protože jako teď si teda úplně nejsem jistý. Ale možná... Vyjde to? Ne, ani náhodou. Nebo jo, počkej. Ono to vyšlo. Tak jo, OK. Tak to je, v případě to je v pohodě, OK. Tak to je dobrý. Tak v tom případě je úplně v pohodě. Máme tady ještě akorát asi ten tahač. No už zbývají jenom návěsy, už zbývají jenom návěsy. A pak jsme si tam zapomněli ještě ten... Dolý podvozek, ten jsme zapomněli jaksi. Malinko, takže ten bude muset vzít potom na to nějaký traktor nebo tak, ale tak to se vezme nějaký z kraje, když tak. Takže ty návěsy, ale ty kde dáme, tak to fakt nevím. No, to asi bych dechal někde na nádvoří prostě, protože to se tady fakt nevejde. Jakože sem třeba to se ani na dílku nevejde. Tohle, že by se to dali jakože takhle, ale to by prostě, jako myslím tím, jako tak jak teď jsme vůči tomu, ale to by vůbec, to je blbost. Tak co sem teda? Jakože je tady, je to sice váha, jo. Ale. No a co? Píše nám to váhu? Jsme tam sice částečně jenom, ale... No jasný, no, je to váha, no. Ne, tady s tím najíždět nebudem. Co když budeme chtít někdy něco zvážit, pak to budeme muset uvolňovat akorát. Tak, co když jsme to nechali, a to ne. Už vím, to necháme tadyhle, podél té zdi, to bude asi nejlepší podle mě. To je tam možná trošku rejply, ale to je v pohodě. Takhle, podél té zdi. A tady budeme vedle toho ty další návěsy parkovat. To bude asi nejlepší, protože to by jinak fakt jako nešlo. Možná si časem stáhnu tam ten mod, jak jsem říkal, na ty přístřešky, ale uvidíme. Tak, teďkon můžem counout sem. Hej, counout. Jo, dobrý. Tak, krásně jsme to vytočili, úplně natěsno krásně, takže to jsem rád. Ale každopádně tadyhle, tenhle ten návěs, počkej ten obrázek. Ten nasadaže, co jsem si nikdy nevšiml toho obrázku. But... Protože my jsme ani neschodili značku, tak to taky nevěřím. Já teď nevím, jestli ty značky náhodou, když je schodíme, jestli se respawnujou potom nebo ne. To teď nevím, tak je radši nebudem schazovat. To je zajímavý, to je skoro stejně dlouhý. Nebo když se to vezme i s tím připojením tam... Tak ano, je to stejně dlouhý. Nebo s tou hydraulikou tam prostě, tak to... Je úplně stejně dlouhý, ale... Tak jako to nemá tu korbu stejně dlouho, no, tak je to pak jako logický, no. A víc možná, že do toho jednoho z nich se dá dávat, nebo do toho většího z nich, do toho červeného se dá dávat i do větší výšky třeba. Ten náklad jako. Tak tadyhle, počkej, máme tady něco, no, tady něco taky máme, ok, tam si myslím, že dřevní štěpka. Tak. Ještě ten plochý návěs a ten... Ten dáme taky nějak vedle toho a mělo by to pak být asi skoro všechno, kromě toho doly podvozku zaparkovaný, takže to úspěch, to velký úspěch, třeba se ještě stihneme koupit v tomhletom díle Tatru, ale to nevím. Je, teď se budeme muset zase otočit, to je práce. Máme 69 tisíc, no, jsme měli 73, ne, tak to je asi za údržbu nám bylo docela peněz, no. Teoreticky, kdybychom nikdy nic nedělali, nebo kdybychom nějakou dobu nic nedělali, tak krachnem, protože prostě nám ubývají peníze za údržbu a tak, ale jako je to logický, to jo. Tak tadyhle už asi nic, to znamená... Počkej, vlastně ten dolý podvozek, i pick-up může vzít dolý podvozek, takže to je v pohodě. Tak ten tahač uvažuju kam dát. Jestli ho dát jako někam sem třeba. víte co?
já bych rovnou vychytal tohleto, že bych s tím Kronem vyjel. Tak když se zvládli otočit, to by nemusel být zas tak problém. Ono musíme nechat trošku díl zatáčet tu nápravu, to je ten nejhlavnější problém, který jsme předtím nedodržovali. Tak teď tam rýpne možná do toho táče, to je jaký možnost, no super. Co kdyby trošku popojel jako dopředu, to by nebylo taky špatný, hej, hej. Díky, přesně to jsem chtěl, ano. Tak trošku jenom popojeď, prosím tě. No, dobré, dobré, v pohodě. OK, to už stačí. Tak teď Kron zatočí úplně na max a jde. Krásně vyjede, anebo taky ne, protože se tady rejpnul přesně, no, přesně se tady zas... No tak teď ale jako jak s toho vyjedem, že jo, no, tak takhle no, tak jako jo, možná, ale my jsme se rejpli zas tam. What? Počkej, jeď. Tak ne. Ale jo, to bude dobrý, to bude v pohodě. Úplně zatočíme tak. No, dobré. Dostali jsme se z toho. Tak, k tý budce zase. Necháme ten... Jo, jasně, jasně, krásně. Trošku se s tím blbě zatáčí, jak to prostě funguje trochu jinak tam než ty jiný traktory, asi jak to mají tu zatáčecí napravu vzadu a tak. Člověk na to není zvyklý tolik. Tak tohle si můžeme tam připojit, ať to máme nachystaný. Tak a tady se rovnou otočíme. Tak, ano, a budeme to tady mít hezky připravený. To bude aspoň hezky tadyhle i vedle těch ostatních kombajnů, takže ono se to tady bude víc hodit. Tak. Je to tady hezky urovnaný. Tak, ale teď už nám ještě počkat, ještě ten tahač teda s tím, co budeme tadyhle vedle, to bude asi nejlepší. Wow, krása, no, pojde. OK, tak s tím zaparkujeme tadyhle. A počkat. Kde pak to máme? Jo, tadyhle. Pickup jsem chtěl vzít, protože už jediný, co nás zbývá tadyhle zaparkovat, tak je, pokud se nepletu, tadyhle dolý podvozek. Ten bychom měli dát normálně v pohodě za ten pickup. Tak je to tady úplně rozježděný, tyjo. To tady jezdili do výčím. Tak, zapřáhneme a pojedeme to třeba tudy. Přes dřevní štěpku, ta nás unese v pohodě. OK. A dolý podvozek, ten necháme, ten by se mohl dát ještě sem, možná. Teoreticky, někam. Nevím. Jakože on by se sem vešel, ale abychom se tady potom jako vlastně mohli jednoduše výjíždět. Tohle byl dobrý nápad, to byl hodně dobrý nápad. Tak víte co, necháme ho někde. Ještě jinak. Tadyhle zatočíme. A necháme ho počkat. Možná u těch návěsů to by bylo možná nejlepší. Protože tam bude tak nějak po ruce, si se můžu, jestli ho nedat k traktorům, ale asi ne. Asi bych ho dal spíš tadyhle třeba no, k tadyhle tomu domku prostě. Super, zase jsme krásně najeli. Zase jsme úplně krásně najeli. To prostě projedeme, to prostě prorazíme. Já tomu věřím, to se zvládne. Kašlem na to, to se nezvládne. Prostě couvneme, kašlem na to. OK. Tak. A tadyhle, že bychom s tím najeli, s tím doli pod voskem a nechali ho tadyhle stát. To bude asi nejlepší, protože to bude hned poblíž tadyhle k těm návěsům, takže to bude asi nejlepší. A co se týká toho pick-upu, tak pick-up ten můžeme dát úplně kamkoliv. Pick-up se hodí úplně kamkoliv dát, takže taky naše převozní auto, takže ten si můžeme zaparkovat třeba tadyhle. No, to nevím, to není moc dobrý místo, když tam to budeme potom nakládat. OK, tak jinak, tak třeba... No, tak ho zaparkujeme zatím třeba sem. No, dobré. Tak. Zaparkováno. Sláva, jsme hezky vystoupili tadyhle do okna. Dobrý, počkej, jde to prolíst. O, jde to prolíst. My se můžeme tady dostávat rychleji, díky tomu. No, ono to možná jde i bez toho. No, ono to jde i bez toho, to nevadí. To vůbec nevadí. Tak, kolik stojí ta trasa? Schválně, já myslím, že nějakých 180 tisíc, ne? Nebo možná 200 něco, teď nevím. Ne, 165 tisíc dokonce. Nevím, jestli to stíhneme v tomhle díle ještě na to vydělat. Těžko říct, ale mohli bychom možná, jako kdyby se něco prodali. Já se podívám. My jsme se aspoň zrovna podívali, jak, kde se to tady dá všechno prodávat a tak. Tak se podíváme ještě teda tadyhle. No, největší zásoby máme bramborů, kukuřice a cukrový řepy. Něco z toho bychom mohli prodat, no. A uvažuju kam. Takže třeba dejme tomu, kde se prodávali možná pšenici.
Já se, jinak, já se podívám, jakou má kapacitu ten návěs. Tenhle. To je cena. 59 tisíc, no tak můžeme vzít pšenici klidně. Jsem si říkal, abychom měli jako plný návěs. Takže vezmeme pšenici a kam ji dáme? Počkej, to má cenu jenom, jo dobrý, a ono jsou tady ještě jiný místa, kde se to dá prodávat. Jsem se řekl už, že to je nějak hrozně málo. Že jako 804, to vesnická sípka, to určitě. Tak do sípky, 1265. A pekárna je úplně stejně. Takže jestli pekárna nebo... Počkej, pekárna, sípka, to je úplně stejně, 1265, no. Tak jo? Tak jo? 1265 teda, dobře. Tak se podíváme tadyhle do mapy. Pekárna je tamhle a sípka... Jo, to je až daleko, tak to povezem do pekárny. OK. V pekárně dobře platí, tak to tam zajedeme. Takže vezmeme zase zpátky ten táč, který jsme tady teda vododili. OK, nevadí. Tak a vyjedeme rovnou. Jsme tady strašně jako se zaparkovali a hned zase vyjíždíme, ale to nevadí, to nevadí. Já doufám, že to parkování dodržíme nějak tadyhle, jako aby jsme se s tím nerovnali tady zbytečně. A tak minimálně teď konto pár dílů, aspoň nějaký stroje snad zůstanou zaparkovaný, takže to snad nebylo zbytečný. Doufejme. Tak, dobře. Tak, vezmeme tadyhle ten návěs teda. Tady trochu couvneme a vezmeme ho. Ten červený, ten je totiž náš největší. OK, teď jsem úplně krásně najel, takže jsem to tam mohl odřít, ale v pohodě, krásně to vyšlo opět. Tak, teďkon by to chtěl naplnit, takže... Myslím si, že se to naplňuje tadyhle z té druhé strany. Snad, myslím, že. Jo, tadyhle. Jo. Počkat, tak to jsem přesně nechtěl. Erko, pšenice, ano, spustit. A naplní a dáme kryt přitom, ne? Počkej, já jsem... Dětin se to předušilo, hej, oni to mají chytře udělaný. Zajít plnění znova, dobrý, oni to chytře udělaný. Když se dá kryt, tak to nejde naplňovat, tak to je dobrý. Možná, že název této firmy, Kramp, nebo jak se to má číst. Takže možná znamená nosorožec. Je to možný, dávalo by to pak smysl, proč tady je ten obrázek toho nosorožce. Tak to už je to skoro na 100%, já trošku couvnu, ať se to trochu rozprostřeno. Je takový jezdčí, no, v pohodě, OK. Máme plný návěs a jdeme do pekárny. Tak co? Toto budou teda nějaká hodně velká pekárna, když to využije. Wow, kudy pojedem. Asi to vezmeme po... Počkej. Uvažuji, kudy to vzít. No, jak to vezmeme třeba po silnic. Ale no tak, co dělám za blbost? Takhle. Tak. OK, krásně jsme to odřeli. Tak já bych to vzal třeba sem, takhle vezmeme to po té silnici. Když to je jakože kamion, tak ať jezdí po silnici. S tím stejně budeme jezdit někde přes hory brzy. Jak to známe? Ulítávají kamínky, tak pozor. Taky nějaká kamenitá cesta, já teda nevím, že ulítá, ale jo, trošku to práší, práší to hodně teda spíš no. Wow, tady máme nějaký rybníky, tam zajedeme rovnou no, s tím to bylo to hodně super, nevím, jestli bychom tím nepřišli o tu úrodu. Že jsme to pak resetovali, to nevím, ale zkoušet to rozhodně nebudeme, myslím si, že spíš asi ne, ale stejně je to taky trošku riziko. Tady je nějaká zastávka autobusu, to by mě zajímalo, jestli tady jezdí autobus, ale spíš bych řekl, že ne, ale třeba jo, jako. Tam někdy počkáme na autobus jen tak, třeba tam pojede. Jo, tohle je hezká cesta už, celkem teda, až na tu krajnici. Až na tu krajnici je to pěkný. Je to celkem blízko, no, tadyhle do toho. Ta, až budeme mít tu Tatru, tak to se tady bude hodit víc. Ty tam jak jsou nějaký garáže, to je úplně hustý. Úplně prostě jiný styl než ten Bjornholm. Tak tadyhle, wow, tady takový ulice. Tam nějaký potrubí, co to jako... Proč to mají vedený to potrubí tak hnusně horem? To je úplně na hlavu. Asi se jim to nechtělo kopat do země, no, ale je to úplně hnusný to potrubí. No nic. Tak, tadyhle... Je to dobře, myslím, že jo, tadyhle se dají i prodávat vajíčka, potom co mě to docela udivuje, tak slepice máme ne na farmě, ale trošku dál vodní. Ty bych předpokládal spíš, že budou přímo na farmě. Tak, tadyhle někde by se to mělo dát, to je pekárna tohle jo, ok, to je nějaká asi trošku větší pekárna. Tak, no jo, pekárna, jasně, taky taková mozaika, ok. Tak tady najedem takhle opatrně velmi. Tak, ještě kousíček, jo, dobrý, to už jsme mohli předtím. A vykládáme. Zajímavý, jak se to vykládá,
ale OK. Dostaneme doufám dost peněz. Ale nevím úplně, jestli nám to pořád bude stačit. Ještě nám to nestačí, ale tak můžeme vzít ještě jednu várku, no. Kolik ještě tam nám toho zbývá tam? To už nestačí na jednu celou vlečku, no. Ale tak můžeme třeba... Kukuřice klesá cena, jak to? Takže jsme vzali kukuřici, když teda klesá cena. Tak můžeme vzít kukuřici, no. A i pak neklesá moc ta cena. A to se prodá nejvíc v pekárně taky. V pekárně nebo v sípse, to je zase stejný. Tak to vezmeme zase do pekárny tu kukuřici, OK. Tak jo. Tak jedeme rychle domů. Možná to vezmeme teďkon hořejškem pro změnu. Ono si myslím, že to je úplně jedno. No a to by byla moc velká zají, ale to nevadí, aspoň si zajedem trošičku. Možná to vezmeme tam přes nějaký... Jo, vezmeme to tam přes nějakou zkratku tadyhle doleva, ono kdyby jsme to tak bývali vzali i předtím, tak by to bylo rychlejší, ale to nevadí. Jsem to tak schválně bral, jakože po silnici bychom jeli jakože dobře. Co se tady děje jako? Je to jen na zpracovávání dřeva, tady možná když to naházíme, tak to potom prodáme tím, je to možné. Ale hustá ta řeka, by tady měli přidat i lodě, nějaký vor, plachetnici a najednou z toho bude úplně jiná hra. Tady budeme řešit nějaký lodní závody nebo já nevím. Jo jo. Počkej, tam byla značka jakože tohle město jo. Tadyhle teďkon tohle, kde jsme, to je jako samostatní město a to je město o jedné farmě. To jako je to možný, že jo. Tady mají zvláštní pravidla, ale ok, oni to tak asi mají. O cože nahoře bude mince, nevypadá to. To je záhada, že nahoře není mince teda tím pádem. Teda, že by byla na střeše někde. A to není vyloučený. I když já zase vždycky říkal, to bude na střeše a pak to vždycky bylo někde úplně dole. Dobře, takže dáme kukuřici, OK. Naplníme, wow, kukuřice. Úplně doplna. Pak to všechno prodáme. A to si myslím, že bychom už asi mohli na to mít. Ono nám už nezbývá moc peněz na to, možná, že i kdybychom bývali prodali tu pšenici, tak by to bylo v pohodě, ale když ta kukuřice jde dolů s cenou, tak to radši prodáme, ono bychom sice mohli možná počkat, až to půjde zase nahoru s cenou, nebo na nějaký event, ale tak teď už peníze potřebujeme, my když tak potom něco zase vypěstujeme pořádně. Musíme se taky věnovat zase po nějaký trošku delší době tadyhle i polím, protože jsme hodně dlouho tadyhle nic nesázeli a tak, a potom jsme se tomu nevěnovali, tak jsme se hodně věnovali zvířatům a tak, ale rád bych se pak věnoval i třeba ovcím, ale tak můžeme třeba jako něco zasít, nebo tak, a pak se věnovat ovcím. Uvidíme. Nebo spíš něco sklidit, co tam ještě teďka máme, protože teďka tam ještě něco máme jako co, ty tady úplně větý kole, úplně špinavá ta silnice, super, tyjo. Jsou rádi velmi určitě, no. Wow, já jsem prodal skrz tou značku, jo. OK, tak možná proto jsme to předtím neschodili. Je to možné. No a to vezmeme tudy. Tady jsme i jeli, tady máme vlastně větý ty kole, takže můžeme jít podle toho. Já už jsem myslel, že zmizeli, ale nezmizeli, dobrý, v pohodě, no tam chvilku ztráceli nějak jako, ale jsou tady vidět opravdu, takže to je dobrý, jsme jeli taky krásně, teď jde úplně taky krásně, že jo. No ale teď to určitě vyjde v pohodě, si myslím, no, tudy jsme jeli, proč jsme jeli tam, tudy to můžeme jít, tudy, opatrně. Na tu Tatru jsem zdravej, takže ano, ukážeme si ji v tímhle díle, protože tohle to by mělo určitě být. Jo, já jsem předtím chtěl říct, že tady máme ještě někde i něco jako už zralýho, takže to pak musíme sklidit rozhodně. To se musí, to je důležitý. Tak, OK. Tadyhle, hej, tam je nějaký nákladák, hustý. Myslím, že to je nějaký, co je ve Spin Tires. Je to dost pravděpodobné, ale myslím, že jo, teď... Takový ten, jakoby, co je i v té první mapě. Tak, dobré... Vyložíme. Tak a penízky poletějí. Je dobrý, že to tam vždycky píše tu částku přesnou, kolik jako za to dostaneme celkově. Protože tím pádem v tom má člověk přehled, ale už teď na to máme v pohodě na tu Tatru. Takže ano, koupíme Tatru. Ještě s tímhle zajedeme domů. Nejdřív. Jsme mohli nasadit kryt, to jsme ani neudělali, ale to nevadí. To vůbec nevadí. Tak, wow. Možná jsme nemuseli jezdit ani přes tuhle silnici, ale to nevadí. Předjíždíme tadyhle. Jak se to jmenuje? Žiglík, jasný. Lada žiguli. Tady předjíždíme, v pohodě.
Ale tak jako on ten kamion není pomalej, to znáte určitě z Eurotrucku. Pokud jste sledovali aspoň nějaký moje videa, tak víte, že ty kamiony nejsou pomalý. Pokud teda ovšem se jim bude dá omezovač. Pokud mají omezovač daný, tak i tak by byly rychlejší asi než tadyhle. Protože vzhledem k tomu, že teď jedem 81 maximálně s tím kamionem. Víc to s ním tady asi zřejmě rozjet nejde. To by asi ta hra už neustála, kdyby jel třeba 90. To by ta hra asi vůbec neustála, i když jsem neměl v Eurotrucku omezovač, tak jsem tam jel i přes 100, myslím nějak. Z kopce se to dalo rozjet na víc než 90, super. Každopádně tadyhle někam zahodíme ten návěs. Tady je zase Lada Niva, jo. To známe všichni tyhle auta. Tak. Dobrý, v pohodě. OK, tak, krása. Tak s tímhle teďko můžeme zajet do garáže a jsem zvědavý na tu Tatru, už ji chci řídit. Tak s tím takhle nějak, co budeme s tím manem? Nevím, teďko možná s tím manem už nebudeme moc jezdit, teď budeme spíš asi jezdit víc s tou Tatrou. Je silnější a navíc je to nový, takže tím pádem je to lepší samozřejmě. Ne, ale prostě bude to zase něco jiného. Tak jo, kamiony a Tatra 165 tisíc. Má sice větší údržbu, ale to nevadí. Berem Tatru. O, můžeme i vybrat barvu, No, jakou berem Tatru? Oranžovou máme teď na tom manu, tak to nevezmem. Tak možná vezmem červenou, tu Tatru. Se ona má výchozí barvu, v který bývá asi nejvíc, ale vyvezem asi nějakou tu červenou, tuhle. Už jinak to bude úplně hnusný, ale ne. Snad ne. Už to chci vidět. Ukážte mi tu Tatru. Wow. Tak to je ústa. Hej, počkej, nevěřím, tady nějaká budova, která vypadá celkem zachovale. A to je jakože prodejná, ta vypadá teda hodně krutě, ta prodejná, musím říct. A je tady celkem... Wow, tak to je hustá ta prodejná, ale každopádně ta Tatra je taky hustá. To je taková červená. Je dobrý, že ona je vedená jako traktor, ta... Ona je to jakože, vypadá to jako kamion nebo nákladák, ale... Prostě je to vedený jako traktor, takže prostě zákazy třeba pro, když je někde zákaz vjezdu nákladňákům, tak to proto neplatí. To je prostě vedený jako traktor, má to v techničáku, že to je traktor. Takže fajno. je to dobrý, je to hodně super. Wow, tady si jezdíme s tou Tatrou, takový vysoký most, ten docela hustý. Asi je to pomalejší, myslím si, než ten man, protože ten man myslím, že je mohl jet 81, tohle jede 65. Ale má to psaný výkon vyšší jako. Tak výkonná rychlost. Hej, my jsme záhadně najeli na firmu. To je na firmu. Na farmu. Že to je výkonnější, neznamená, že to je rychlejší. Každopádně jsme záhadně dojeli tadyhle na farmu, což je super. Jsme to ani nějak jako, že neplánoval, nebo takhle plánoval, ale neměl jsem to jako cíl přímo daný, že bych se nějak díval, jako jak tam jet. Ale je vůbec delší ta Tatra teda, to jo. To rozhodně. Tady teď nevím, jestli... A má i majáčky, pozor na to. Ten man vlastně neměl majáčky, vypadá to, asi ne, no. Ale ta drama. S tím tady krásně najedem. Tak, na to parkování jsem si dal ty majáčky, přesně tak. Ještě trošku tadyhle, ať to mě... Až za tadyhle tím sloupkem. No, krásně, dobrý, super. Tak kdyby viděl si učitel v autoškole, ten by nebyl rád. Tak, OK, dobrý. Tak myslím si, že super, takže máme tadyhle Tatru. Ta Tatra je fajn, je dobrý, že jsme si ji tadyhle koupili, protože je to prostě zase něco trošku jinýho. A navíc je to vlastně nový vozidlo z toho DLCčka, zatím jediný, co vlastníme, ale časem si třeba koupíme i nějakýho Zetora, nebo tak, uvidíme. Každopádně se s vámi pro tenhle let's play rozloučím, pokud se vám video líbilo, určitě odnaďte video lajkem, a pokud chcete být informovaný o dalších videích z kanálu GameKeeper.cz, tak nezapomeňte dát odběr nebo subscribe. Dole v popisku videa najdete všechno důležité, jako je třeba facebooková stránka, webová stránka a taky nějaký důležitý informace, třeba čím jsem nahrával tohleto video a co jsem na to používal a tak dále. OK, ale už se opravdu loučím a v dalším díle z Farming Simulatoru pravděpodobně sklidíme tadyhleto pole, co je tadyhle před náma. Tohleto pole pravděpodobně sklidíme a možná, že pak tam i něco zase, uvidíme, jak nám to půjde. Ale myslím si, že to první sklidíme, ať to tady máme sklizený, to je celkem logický. OK, hele, ale loučím se s vámi tady už opravdu a co se tady malem přizabil o to rameno, dobrý. Loučím se už ale teda opravdu a čau.